Buenos dias, dámy a pánové, já vás vítám u naší herní série na hru Assassin's Creed, tak. Lucy tam už není, ne? Ne, ona si jenom tak zmizela. Jako vždycky. Tak, mrkneme se a Peru si vzala taky, výborně. Přístupovala, vítejte Lucy. Tak. No i mám, tak to jsme viděli. Chci vyprostit všechny smí. Co to je? Odie. V tvých přinehodě předpokladáme, že to je město vypuštění, když na zahájení, tak alespoň smontování, chtělo by to infiltrovat. Co chtějí vypustit? Vysílač patrající z nízké oběžné dráhy po artefaktu, pokračování experimentů, které se konaly před 5 lety. Jestli uspějí ovládnout vše? Jak to myslíš? Vše. Naši mysl. Co je s Desmondem? Používají ho, aby lokalizoval další artefakt? Zdržovala jsem to, ale jsou už blízko. Vědí o nás? Ne. Dobře, pokračuj tak dál. Můžeš zajistit záchranu. Chceš vědět, proč se ti všichni smějí, zkus hádat. Řekněme, že toho má asi víc, ale v nic od někoho jiného než od tebe. Jak by se s tomu mohla vyrovnat? Jsou jiný způsoby, tomu věř. Klapni na odkaz. Aha. Š. P. I. Počkej. Š. P. Š. P. To bude I, anebo, no, I. E s háčkem, K, D, K, N, MA, takže špatl je, K, D, K, N, MA, V, N, V, N, JINÝ, T, BY SES, A, JINÝ, Soby na vod. Já si to budu muset přečíst a nějak vyluštit. Hej, jdeme luštit, přátelé. Napíšeme si to někde na papír. Jo, to je to sračka, ale zkusíme to. Takže, š, p, i, s hačkem, k, d, kn, toho má, má asi lev, ne, co někoho jiný, t, bises, to mi musí být, jo, to může být to, takže by se tam třeba nemuselo hodit, ses a ny soby, na vodkaz. Na vod. Aha! Vždyť má jiný bises na sobě na vod. A to možná... zvláštní. Potom to nějak vyřešíme. Teďka jdeme s Desmondem tam dál hledat. Tak, Desi. Vítejte, Vidiku. Tak, zajímá mě to. Stovky bavlů jsou v důsledku, značně to mě nezajímá. Co ti si tu psali? Aha. Někdo vynesl dokumentaci ke studium Flory preparatu a Fromu divizi, není vyšetřují federálové, kompletně ji zavřeli. Víš, co v těch papírech bylo? Co si sakra mysleli? Málem otrávili celé město. Pán, díval ses na zprávy? Z toho ještě bude velká mela. Nezajdeme na oběd? To je kvůli těm idiotům z průlukového oddělení. Chystáme prohlášení pro ohledně satelitu vypuštění odkladna na 1.20, abychom mohli zajistit potřebné pokrytí. Nějaké řecišičky a větším se ještě nedokudat. No, dobré.
Barane, stáhnul jsem na nás. Jako v mikrocůle, že aby se si prohledal, nemůžeme pokračovat, jak nezapíšiš povodu. Mhm, odchozí. Mhm, smazáno. Já vím. Dobré, tak, Varen tam nic moc neměl. Žádné moc jako velké informace. Takže si jdeme zpátky lehnout s Mondem. A čekat. Čas běží, pane Milesi. Jasně, jasně, už jdu. Víte, už jsme skoro hotoví. A co bude pak? Uvidíte. Možná se budete moci dívat, až to začne. Nebude to tak hrozné, jak si myslíte. Podívejte, já vím, že mě nenecháte odejít. Tak proč mi neřeknete, co bude? Pobavte mě. Nejsem takový idiot, pane Milesi. Myslím, že už jste se ledacos dozvěděl. Nevím, o čem to mluvíte. Samozřejmě, že ne. Dobrá, zeptám se tedy na něco jiného. Ano? Některé věci v Animu někdy nejsou v pořádku, neodpovídají pravdě. Jakoby historie byla mimo. Ono to ne... Ne co, pane Milesi? Neodpovídá to online encyklopediím? Nebo tomu, co vás na střední škole naučili učitelky? Na něco se vás zeptám. Myslíte, že ti to takzvaní odborníci věděli o tajných částech historie, o kterých ostatní nevědí? Jsou přece knihy, dopisy, dokumenty, všechny možné druhy záznamů. Některé nesouhlasí s tím, co mi ukazuje Animus. Kdokoliv může napsat knihu. A může do ní napsat cokoliv. Cokoliv. Kdysi jsme si mysleli, že Země je placatá. Někteří lidé si to myslí. Ano, a píší o tom knihy. Nebo že přistání na měsíci byl výmysl. Mám za to, že existuje i kniha, která tvrdí, že svět byl stvořen za 7 dní. Také bestseller. Kam míříte, doktore? Závěr je, že byste neměl věřit ničemu, co slyšíte. A ne všemu, co čtete. Jak to říkával váš předek? Nic není pravda? Vše je dovoleno. Ano, přesně tak. To dělá Animus tak výjimečnou věcí. Žádný prostor pro dezinformace. Vždycky je prostor. Trefa, pane Milesi. A když jsem vám odpověděl, můžeme pokračovat? Jo, můžeme. Dobré ráno, Lucy. Tak. S tebou se dneska nepromluvíme, tak jdeme do Animu. Tak. Vzhůru do Jeruzaléma. Pokud se s někým poperete holýma rukama, stráže nezasáhnou. Dál, žárku můj, máme o čem diskutovat. Jsme blízko, Altaire. Mezi námi a vítězstvím nyní stojí pouze Robert de Sable. Do jeho ústa vydávají rozkazy. Jeho ruka rozdává zlato. S ním zemřou vědomosti o pokladu templářů a hrozba, kterou představují. Pořád ještě nechápu, jak jediná věc mohla způsobit tolik chaosu. Část Edenu je veliké pokušení. Jen se podívej na to, co to udělalo s Robertem. Okusil její moc a zcela ho to skorumpovalo. Nespatřil nebezpečnou zbraň, kterou je třeba zničit, ale nástroj, který mu pomůže realizovat jeho životní ambice. Takže toužil pomoci? Ano a ne. Snil. Stále sní. Jako my o míru. Ale ten muž chtěl rozpoutat ve svaté zemi válku. Ne, Altaire. Jak to, že to nechápeš, když právě ty si mi otevřel oči? Jak to myslíš? Co chtěl on i jeho následovníci? Svět, němž bude mír. Ten cíl neodmítám. Sdílím jej. Problém ale spočívá v tom, co to znamená. Míru se člověk musí naučit, porozumět mu, přijmout jej. On by si jej vynutil. A zbavil nás svobodné vůle. Zvláštní přemýšlet o tom takto. Své oběti nemusíš nutně nenávidět, Altaire.
Takový způsob myšlení je jako jed a zatemňuje mysl. Nešlo by jej tedy přesvědčit? Ukončit toto šílenství? Svým způsobem, skrz tebe jsem s ním promlouval. Co každá ta smrt byla, ne-li vzkaz? Ale on to ignoroval. Pak lze udělat jen jednu jedinou věc. V Jeruzalémě se s ním potkal poprvé. A nyní ho tam opět vyhledáš. Učiň tuto závěrečnou oběť. Vidí, Altaire, je na čase se vším skoncovat. Dostanu zpátky své zbraně? Ale úžasné. Teď už je z Altaira zase zpátky mistr asasín. Řekne mi někdo, proč to dělá? Tak, dámy a pánové, tady zase bude střih a potom pojedeme zase dál. Jsou správně rozmístěny stráže. Při procesí nebezpečí nehrozí. Je to pohřeb, který mě znepokojuje. Nepřátelé se snadno smísí s davem. Jestli se tolik obáváš, proč nerozmístíš vlastní muže? Neskontroluješ to sám. Naše přítomnost zde způsobila dost zmatku. Sotva si dovedu představit, jak se budou lidé tvářit, až po jejich svaté půdě budou kráčet templáři. Možná byste tam tedy neměli chodit. Byl to náš přítel a bratr. A my mu vzdáme poctu při odchodu z tohoto světa. Je urážkou chtít něco jiného. Rozmístíme muže. Nechci žádné problémy. Tak přestaň debatovat a udělej, jak jsem řekl. Se omlouvám, že jsem trošku musela střihnout začátek, lépe řečeno toto, ale... Dobrý, mám to. Smrdí jedni. Tak. Dobrý. Můžeme jít zpátky nahoru. Dáme si pro další úkol. To bude tady tohleto. Já ty nejtější úkoly mám teďka. Dobrý, Alty, výborně. To jsi trošku sice sekl, ale to nevadí. Tak, já se omlouvám za ten začátek, jak jsem na to už totiž omylem klikla. A mě nedošlo, že to nenatáčím, takže... Jo, ale tak nepřišli jste o nic důležitého naštěstí. To nejdůležitější teprve začalo. Ale už zase ne... Kdyby se tady byli kokoti, nebo protože byly Alty, kdyby jsi nebyl kokot. Ježišmarja, nech se. Nemůžeš utíkat poza. Odejděl. Já ho vidím. Chyťte ho, chyťte ho. Zaplatí za své hlí. O, maličko. Mě neuteče. Fuck, nechci rvat. No to fakt nemám náladu. Tak. To hajzlu. Au. A jsem to nevzutelný. Mě to au. Dobrý. Ale co mě to narychlo vysev. Tak, Ozu, přestaň hýbat. Super. Šup, tak. Viděl jsi je? Ne, ale slyšel jsem, co se říká. Je to pravda. Křižáci v Jeruzalémě. Je. A? Jsou jiní než ostatní. Skvěle oblečení a přivezli drahé dary. Měli bychom je zbavit toho břemen. Utábořili se poblíž Davidovy citadely, poblíž hřbitova. Půjdou na pohřeb? Vypadá to tak. Navštívíme jejich tábor, zatímco budou pryč. Robert se zúčastní pohřbu. A, výborně. Tak, co tu máme dál? Doufám, že to zase nebude zabíjet na čas. Víte co, já to trošku urychlím tady tohleto. Já tu paměť tentokrát nepotřebuji mít úplně plnou. Zaprvé proto, protože já spěchám hrozně moc. Za druhé, ten díl můžeme trošku linečku zkrátit.
A já si tu paměť když tak potom později dodělám, ale už se mi nechce zbytečně čekat. Že bych musela čekat na Roberta ze Sable, jako já si tady udělám úkoly, které vím, že jsou fajn. Třeba ještě toho rychlého informátora, jo, udělám 4 úkoly, protože 3 jsou na vyšetřování. Čičky, tady nesnaši tady tohle, ty mrtka. Tak, a nemůžu se, ano, nemůžu se zároveň dočkat toho Roberta ze Sable. Zmatku. Jo, to je stříleníčko, ne, díky. I když vraždění těch borců bych taky musel mohla být. Kdybych zjistila, že je moc easy. Do toho člověka vrazil? Můj příteli, musíš mi pomoci. Malik mě pověřil zabitím několika lučišníků, aby naši bratři neměli tolik problémů. Normálně by to nebyl až takový problém, ale teď jsou všichni ve střehu. Městská stráž vyslala své nejlepší muže, aby udrželi pořádek a já se jich nedokážu zbavit. Chci tě požádat o 2 laskavosti, zabij lučišníky a neříkej Malikovi o mém neúspěchu. Na oplátku já něco zjistím o Robertových plánech. Díky. Kolik jich máme těch lučišníků? Je to někdo? 4 by měly být zhruba, jo. Zabijte ho! Tak se mi to povedlo, ani si mi nechce. Už jsem říkala rovnou. Nechce se mi do toho. Ach, je to na mě už moc únavné. Já si myslím, že když jsem udělala všechno, můžu si tentokrát dopřát. Zabijte ho! Můžu se tentokrát dopřát to volnější tempo. Takže jdeme jenom domlatit tady toho zmetka, pak si možná ještě zaběháme. Je to ten rychlík, jo, co ho potřebuju. A pak se dostaneme k Robertovi de Sable, tak. Pár penízků, jen pár mincí, někoho poraní. Jo, dáme teďka trošku takové to volnější, už to fakt nic nechci, nechci dělat všechno, protože už jsem to okupanti nemají v srdci zlo a tak musíme využít tuto příležitost. Začít dialog, usmířit se. Společně můžeme začít pracovat na věčném míru. Pár penízků, chci jen pár. Musíme být silní, musíme být stateční a musíme mít odvahu pohlednout do tváře těch, kteří bývali našimi nepřáteli a nyní budou našimi přáteli. Křižáci přišli do Jeruzaléma a přináší nabídku na ukončení boje, na ukončení války. Můžeme žít vedle sebe, nesmíme je odehnat pryč. Jsem chudák a mám hlad. A nebo víte co, já to udělám všechno, já to si udělám všechno, protože úplnou inicializaci té paměti. A nebo to nemusím dělat všechno, bude to první paměť, kterou neuděláme. Já už se nemůžu totiž dočkat, ještě jsem konečně poperu s Robertem de Sable. Ty malý darebáku! Malý darebáku? Já si myslím, že jsem dostatečně vysoký. A vůbec nejsem darebák. Tak pojď. No, ty máš silnou. Oh. Mluvíš o míru, ale jsou to prázdná slova. Ne, mluvím pravdu. Proč bych nemluvil? Jsi templář. To jsem. Takže jsi i podvodník a lhář. Jako tvůj pán. Kde je? Co zamýšlí? Touží po míru, přísahám. A zde je důkaz. Křesťan na pohřbu muslima. Chceme to všechno ukončit. Jen proto, že se vám to hodí. Ale my chceme vznešenou věc. Země se spojí pod jediným praporem. Spojí násilím. Všechny nás zotročíte. Chceme dobro. Ne, to ne. Dokud já a mý bratři dýcháme, neuspějete. Tak, vrátíme se tady k tomu informátorovi a uvidíme. Když mi to nepůjde hned na poprvé... Čunáku, jerem vyjebane. Říkám tady. No, konečně se rozhodl, že půjdeš auty. Pokud mi to nepůjde na poprvé, jdeme si prostě už pro úkol, jo? Nebo lepší řečeno, pokud mi to ne... Rakovin mrtřano! Přestaň, kurva.
Nerušil templáře v hajzlu? Tak já za celou hru eliminuju 18 templářů, to je dobré. Když už jich jsem zajímavý. Říkám, pokud mi to nepůjde prostě hned, tak já na to jebu silně. Bude zaznačil, ne? Mír a pokoj s tebou, mistře. Viděl jsi ve městě všechny ty templáře? Bylo mi nařízeno, abych jich před pohřbem tvé poslední oběti Mašt Adina zabil tolik, kolik zvládnu. Kdybys to měl za úkol ty, je to práce na chvilku. Když jsem sledoval ty templáře, leda co jsem se dozvěděl. Až se vrátíš, podělím se s tebou o své znalosti. To je skvělé. Kam jde? Na každého zase minutu. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Má rodina je nemocná a umírá. Neměl bys nějaké peníze? Prosím tě, jen pár mincí. Vypadněte. Prosím. Oje, oje, oje. Kdyby tohle se mi nepočítá. Do eliminace templářů. To by dobře bylo. To by byly skvělé počty. Jsi snad můj přítel? Tak. Další mrcha. Jsme odběhli, co nejrychleji. Nemáme dalšího. Nikdo proti nám nejde. Tak a poslední. Dobrý. I kdyby se mě teďka všiml, opravdu. Jdi pryč! Dobrý. Dobré, až oni projdou, nebo já to vlastně můžu obejít, že? Dobrý. Dobrý. Dobrý, už tak nespěcháme. Chci jen pár mincí. Mám to super. Konečně vím, proč jsem se připojil k našemu klanu. Být v tvé přítomnosti je dar od Boha. O Robertových mužích jsem se dozvěděl toto. Jsou dobře připraveni k boji. Bojovat s nimi se všemi naráz by bylo nemoudré. Nech je, ať tě chvíli pronásledují a pak udeř. Je troufalé, abych tak skvělému bojovníkovi udílel takové rady já. Nezlob se na mě, mistře. Oho, už mi říkají mistře. Výborně. Tak, jdem se pro... Jdeme první zabít lučišníky, protože ty mě zase budou jebat silně. A já nehodlám, aby mě silně jebali nějací lučišníci. Potřebuju jídlo. Mám strašný hlad. Jen pár mincí, prosím. Takže ne, nebudou mě jebat lučišníci, opravdu ne. Hele, díky tomu najdu další vlaječku. Že mám 25? Jedna čtvrtina, výborně. Tak, teď by se mi mělo... Musíš mi s lučišníky pomoci, nebo se mnou Malik zatočí. Musíš mi s lučišníky pomoci, nebo se mnou Malik zatočí. Aha, dobré. Hej, kreténe, nech toho. Tak, já tady mám 4 lučišníky, naštěstí to není na čas, to mě musím dostat. Dobrá. Počkáme si už. Sakra, jsem si to stlumila, takže vůbec nevím. No, dobré, už ho vidím. Výborně. Kde je ten další? Hej, mohla by se aspoň dobře otočit kamera, když už tu jsem.
Dobrý. O dalšího lučišníka méně. Tak. Zastavte ho! Ne! Kurde. Fix, jde fix. Zas to musím dělat znovu. Dobře, jdem se znovu pohrát. Pak se mi snad doplní nožičky. Hej, aspoň vidíte, jak to nemáte dělat, jo? Jo, tohle jsme zabili v klidu. Jsou tam toho dole. Hlavně toho jednoho. Tak. Kde pak tě máme tady? Počkáme si, až mě nebude sledovat. Zabijá! Jo, super. Dobrý. A kde byl ten poslední? Jo, tam dole, že? No, tak to stačilo svým od takhle. Tak, už jsem na to měla taktiku aspoň. Super. Tak, a můžeme se vrátit k informátorovi. O, zvládli jsme to výborně. Ne, Alty, já jsem chtěla, aby ses otočil. No, to bylo rychle spadnutí. Rodina vždy zavázá. Měl by se přestat chovat jako dítě. Malik by mi nikdy neodpustil. Něco jsem se dozvěděl. Muž jako například já by se přímého útoku na hřbitově nemohl odvážit. Je tam mnoho stráží. Radši bych se snažil vmíchat mezi učence, kteří tam budou. Je to bezpečnější přístup. No, díky. Vzpomeňte na pozbu se skupinou učenců. Jasně. Tak jdeme na posledního informátora. Tak a moje rozhodnutí, že se dám volno vůbec, neplatí. Já prostě potřebuju, aby jsem to měla úplně plné všechno. Teda samozřejmě na těch sbírání vlaječek, to by byla propárna to udělat, ale další vlaječka. Ale když ji uvidím někde, tak samozřejmě, že si ji vezmu, to zase takový idiot nejsem, aby jsem se nevzala vlaječku, když ji vidím, že? Tak, bum. Tak, už 26, wow. Tak, tam mě čeká můj informátor. Nemáš tu co dělat, odej, prosím, odkaz. Je právě, že můj rád má nějaký... Přišel jsi na pohřeb? Nebo spíš pro Roberta? Mám oči do kořán a uši nastražené, ale nic nového. Je tu klid. Možná Tárek něco viděl nebo zaslechl. Je nedaleko odsud. Zajdi za ním. Promluv s ním. Jo, kde je, ale... Ježiš, to fakt... Jaj! Nemůžu brát, promiňte. Dobrý. Smrt nevěřící! Ale je možné, že ho sám vyjádřil. Borda ještě mi vyjádřil. Ano, sarifu mu hura. Co se skočilo rychle, já mám půl minuty, ani ne. Šikovnej? Ne, Alty, ty ne. On je šikovnej, ne ty. Jsi debil tak akorát, tak. To nestíhám, nestihnu. Zbláznil se. Co ho to popadlo? Prosím, neodcházej. Jen pár minut. Ty vole! Mám něco, co se ti bude velice hodit. Rozkazy pro stráže Roberta. Ta mapa ti ukáže, kde budou jejich pozice. Kéž ti přinese užitek. Viděli jste to? Viděli jste to? Jen pár mincí, prosím. Viděli jste to? Vteřina. Vteřina mi chyběla do toho, abych to nadala. A já s přehledem jsem to zvládla. Tak teď si teda poběžíme, teď už se naštěstí běžíme pro úkol, takže super. Proč to dělá? No protože ho to baví. Proč to udělá? Furt se mě budou ptát. Proč to dělá? Protože ho to baví, to prdele. Joj! Ježmarjo, Altair, skoč. Dneska už mi všechno sere. Všechno, co dělá, ty špatně mě štve hrozně moc. Až k tomu dojde, já mu pomáhat nebudu. Hopla. Proto, abych vás varoval. Zmocnili se Richard Čapy. Nic už ho nezastaví. Pak potáhne na Jeruzalém. Musíme ho zastavit dřív,
než to celé začne. To město. Šup. Mír a pokoj s tebou, Altaire. I s tebou, bratře. Zdá se, že osud má smysl pro humor. Robert de Sable je v Jeruzalémě. Sám jsem rytíře viděl. Toho muže následuje pouze neštěstí. Neměli bychom mu dát šanci pokračovat v jeho konání. Pomsta ti nesmí zatemnit rozum, bratře. Oba víme, že z toho nevzejde nic dobrého. Nezapomněl jsem, ale nemám se čeho bát. Netoužím po pomstě, ale po vědění. Nejsi ten muž, kterého jsem znával. Má práce mě mnohému naučila, odhalil jsem tajemství. Ale ještě stále do celé skládanky pár dílků schází. Jak to myslíš? Všichni ti muži, které jsem nechal spočinout, pracovali společně. Vedl je tento muž. Robert má své plány, to vím najisto, ale jaké a proč, kde a kdy, tyto věci mi zůstávají utajeny. Křižáci a Saracéni pracující společně? Nic takového, je to jinak. Templáři. Templáři jsou součástí křižáckých vojsk. Nebo tomu alespoň král Richard věří. Není to pravda. Jsou oddáni Robertovi de Sable a šílené myšlence, že oni zastaví válku. To je podivná historka. Nemáš ponětí, jak moc, Maliku. Tak mě pouč. Robert je se svými templáři ve městě. Přišli se poklonit Mač-Adinovi. Budou na jeho pohřbu, což znamená, že tam budu i já. Proč se jeho pohřbu zúčastní templáři? Jejich pravé úmysly ještě musím odhalit, ale já se to dozvím. Lidé se rozdělili. Mnozí se bojí o svůj život. Jiní myslí, že přijeli vyjednávat. Uzavřít mír. Mír? Jak říkám, tvrdili to i ti ostatní, které jsem zabil. To by z nich činilo naše spojence. A přesto je zabijíme. Nemyl se. Nejsme jako oni. Jejich cíle se zdají ušlechtilé, ale jejich prostředky takové nejsou. Alespoň to mi řekl Al-Mualim. Takže jaký máš plán? Zúčastním se pohřbu a utkám se s Robertem. Čím dříve, tím lépe. Ať štěstí přeje tvému ostří, bratře. Maliku, než odejdu, musím něco říct. Jsem s tím. Byl jsem blázen. Normálně bych se nehádal, ale co to má znamenat? O čem to mluvíš? Celou tu dobu. Nikdy jsem ti neřekl, že toho lituji. Byl jsem příliš hrdý. Přišel jsi kvůli mě o ruku. Zemřel Kádár. Měl zprávu se hněvat. Nepřijímám tvoji omluvu. Rozumím. Ne. Nerozumíš. Nepřijímám tvoji omluvu, protože nejsi ten týž muž, který se mnou šel do Šalomounova chrámu. A tak se ty nemáš za co omlouvat. Maliku. Možná, kdybych se na tebe tolik nehněval, nepochybil bych sám. I já jsem vinen. Neříkej takové věci. Jsme bratři. Jako sdílíme slávu svých vítězství, měli bychom sdílet i hořkost svých porážek. Jen tak si budeme blíž. Jen tak zesílíme. Děkuji ti, bratře. Odpočiň si, Altaire, aby ses připravil na to, co tě čeká. Tak, dámy a pánové, jdeme na Roberta ze Sáble. Samozřejmě, po mém hraní už tak 10 000krát tady Assassin's Creed jedničky. Tak. Všechno jsme vyšetřili, čumte na nás. Všechno jsme udělali, čumte na nás. Máme všech 15 těch, bobku zase. Tak. Tož to je 200 metrů, jaj. Proč to není to rychlé cestování, třeba jako v trojce, nebo kde to sakra, v čtyřce, jo. Jo, to by se mi víc líbilo, než tady skakání po těch střechách, jak idiot. A! Ah! Do prd. Promiňte, omlouvám se. Proč tak spěchá? Jdi pryč. No, proč tak spěchá, protože se koná pohřeb a já na něho nutně potřebuju jít. Je, další vlaječka. Někdy tu byla ta další, ale to už asi nenajdu, protože... Jo, tam je, super, hned jsem si věděl, že tu bude. Ne, ty to nechápeš, já nic nemám. Další vlaječka. Tady pozbírám jak nic. Tady ty vlaječky, super. Omlouvám se i vám, přátelé, že vám tady tak běhnu. Co jednoho přinutí tolik spěch? Musí před někým utíkat. Jo.
Běžím, ale já ne, před nikým neříkám, já běžím vlastnímu osudu naproti. Pane, nemáš nějaké... Učenci, kde jsou učenci? Má rodina je nemocná a umírá. Ano, můžu akrdu čuta. Co to? Nahu lem yugádr al medin. Aho šej u sadíd, aladí kána jen bagí fěl. Jadhir nefsa kamaratun uchrá, karíba. Arifu anna. Učence, musím najít učence. Jenže kde jsou učenci? Hajzlu, kde jsou učenci? Jo, já jsem úplně jsem to, nemusela jsem ani tu učence sebou brát. Amen. Shromáždili jsme se zde, abychom truchlili nad ztrátou milovaného Majd Adina. Příliš brzy byl vzat z tohoto světa. Vím, že nad jeho odchodem cítíte zármutek. Ale neměli byste. Protože stejně, jako jsme vzešli z ženského lůna, jednoho dne z tohoto světa odejdeme. Je to tak přirozené, jako východy a západy slunce. Vzpomeňme na jeho život a na veškeré dobro, které vykonal. Víme, že jednoho dne, který přijde, společně s ním budeme ve vysněném ráji. Amen. Jak víte, tento muž byl zavražděn. Zkoušeli jsme jeho vraha najít, ale je to obtížné. Ty stvůry zmizí ve stínech a ukryjí se před každým, kdo by se jim čestně postavil. Ale ne dnes. Zdá se totiž, že jeden je mezi námi. Zneucťuje nás svou přítomností a musí za to zaplatit. Chopte se ho! Předveďte ho, aby mohla být vykonána boží spravedlnost! No tak pojďte. Asi hodíme bojku. To je totiž jedna z těch nejrychlejších. Tak, pojď. Tak, šup. Chute. Jo, to není bok, jasný. Ohoho! Chci ti pohlednout do očí, než zemřeš. Hádám, že jsi očekával někoho jiného. Co je to za čáry? Žádné čáry. Věděli jsme, že přijdeš. Robert potřeboval čas, aby se dostal pryč. Tak on utekl. Nemůžeme popřít, že jsi uspěl. Zrujnoval jsi naše plány. Napřed poklad, pak naši lidé. Ztratili jsme kontrolu nad svatou zemí. Ale pak uviděl příležitost získat to, co bylo ukradeno. Zvrátit tvé násilnosti v náš prospěch. Al-Mualim má stále váš poklad a vaši armádu jsme již jednou odrazili. Ať plánuje Robert cokoliv, neuspěje. Ale nestojí proti vám jen templáři. Mluv jasně. Robert jede do Arsuru, aby dosáhl svého cíle. Spojil Saracény a křižáky proti zabijákům. To se nikdy nestane. Nemají k tomu důvod. Možná neměli, ale ty jsi jim jeden dal. Ve skutečnosti 9. Mrtvoli, které si za sebou zanechal, oběti na obou stranách. Udělal si ze zabijáků všeobecné nepřátele a zajistil tak anihilaci celé své sekty. Dobrá práce. Ne 9. 8. Jak to myslíš? Ty jsi nebyla mým cílem. Nevezmu ti život. Můžeš jít, ale nesmíš mě sledovat. Není zapotřebí. Už ses příliš opozdil. Uvidím. Hou! Čau, Fatamutu, Huna! Gel buraya!
Uměte všichni, uměte. Jenom mě zdržujete. Tak, já se poperu až, pokud... Dobré. Dobré. Stíháme, stíháme, super. Teď můžeme čekat, než přijdou dolů. Než se jdou všichni dolů a já se tady postřinu, když tak. Co to? Viděli jste to? Viděli jste to, co já? Zabijte ho! Nevěřící, tady zemře. Tak, dobře. Říkám, že tady se postřílím. Bude to mnohem jednodušší udělat. Tak. Jo. Altaira Maria. Abych vás varoval, zmocnili se Richard Kapi, nic už ho nezastaví. Pak potáhne na Jeruzalém. Já máš to dělat. Musíme ho zastavit. Dobrý. Pusky. Tak, zabiják je tady pořád mezi vámi, ale on jenom běží. Proč to dělá? Protože se mu chce, jak už jsem řekl, tak poste asi. Tak. To je dobrý závěr, takový se mi líbí. Tak, super. Lépe řečeno takový dobrý závěr těch 9 lidí a nakonec zjistíte prostě, že to je úplně někdo jiný. A já jenom, když jsem to hrál úplně poprvé, tak pro mě to byl velký šok. Se přiznám. Mám strašný hlad. Jen pár minut, prosím. A já jenom, co to sakra? Jak? To může být někdo jiný prostě. Jo? Jaká? Jako ženská prostě, ne? A Dobře. Tak jo. Ten by mě chtěl zabít, takže ho zabijeme. Taky zabít, takže ho taky zabijeme. Super. Zatím jenom jsme jich vypotřebovali 5, což je fajn. Tak, ústředí zabijáku. Maria utekla. Byla to past. Slyšel jsem, že se pohřeb změnil v chaos. Co se stalo? Robert de Sable tam nikdy nebyl. Poslal místo sebe někoho jiného. Očekával mě. Musíš jít za Al-Mualimem. Není na to čas. Řekla mi, kam odešel, co plánuje. Kdybych se vrátil do Masyafu, mohl by uspět. A pak bojím se, že by nás zničili. Zabili jsme většinu jeho mužů. Nemůže si dovolit přímý útok. Počkat, řekl si ona. Ano, byla to žena. Zvláštní, já vím. Ale to necháme na jindy. Nyní se musíme zaměřit na Roberta. Možná jsme oslabili jejich řady, ale ten muž je inteligentní. Chce předložit svou záležitost Richardovi a Saladinovi. Spojit je proti společnému nepříteli, proti nám. Musíš se mýlit. To nedává smysl. Ti muži by nikdy... Ale ano. A můžeme si za to sami. Muži, které jsem zabil, muži na obou stranách konfliktu. Důležití pro své vůdce. Robertův plán je možná ambiciózní, ale dává smysl a mohl by fungovat. Podívej, bratře, věci se změnily. Musíš se vrátit do Masyafu. Nemůžeme jednat bez svolení našeho pána. Zkompromitovali bychom bratrstvo. Já myslel jsem, že tohle už ses naučil. Neschovávej se za slova, Maliku. Používáš kodex jako nějaký štít. Ukrývá před námi věci, důležité věci. Ty sám si mi řekl, že nikdy nemůžeme vědět, jen mít podezření. A já mám podezření. Až skoncuji s Robertem, pojedu do Masyafu, abychom našli odpovědi. Ale možná, že by ses tam mohl nyní vypravit ty. Nemohu opustit město. Tak vyjdi mezi lid. Najdi ty, kteří sloužili tomu, koho jsem zabil. Zjisti, co můžeš. Jsi pozorný. Možná zjistíš něco, co mi uniklo. Nevím. Musím si to promyslet. Dělej, jak musíš, příteli. Ale je na čase, abych se vydal do Arsufu. Každý okamžik mého prodlení znamená pro našeho nepřítele krok navíc. Buď opatrný, bratře. Budu. Slibuji. Dámy a pánové,
Já bych to tady pro dnešek ukončila. Děkuji moc za každý odběr, za každý like, za každé zhlédnutí a uvidíme se u další části na hru Assassin's Creed. Tak zatím adios, amigos.